Ve Zlíně se nejoblíbenějším dívčím jménem za období 2017 stala Eliška, tím chlapeckým pak Jakub. Ve Zlíně se jich narodilo jen loni 56. V tom se tento region tak trochu liší od zbytku republiky. Favoritem pro loňský rok bylo totiž jméno Jan. Rodiče se v posledních letech při výběru jmen nebojí experimentů, a tak můžeme na ulici slyšet jména jako Besian, Tarik, Elfi nebo Nia. Podle záznamů z matriky opravdu některé z dětí nesou tato jména. Rodiče se nebojí používat i staročeská jména, takže se ve Zlíně můžeme potkat s Andělou, Apolénou, s Vendelínem nebo s Vavřincem. My máme Anička a Barunka, my jsme chtěli nějaké české jméno, jo? Jako žádné takové cizí, toho je moc, tak krásné české jméno nebo tak. Já myslím, že asi pořád ti Lukášci, Filipci. Mně by se osobně líbil třeba Kuba, nebo pro holku. Třeba Terka? Já bych chtěla Emily nebo Samantu, protože Emily je moje babička a Samanta se mi líbila už jako tak od dětství. Já mám svoje jako děti, že? Tak tam máme Nikolku a Matyáše. Já bych chtěla Sofii. A tu proč? Nevím, to je takové hezké strašně jméno. Každý se krásně vyslovuje. Loni se na žebříčku populárních jmen ve Zlíně umístili také jména Tomáš, Vojtěch, Adéla nebo Anna. Pro televizi Relax Michaela Adamcová.